Kam pak jdete, andělská poupátka? Jak vám můžu pomoci? Ale nemáme jednoho hříšníka a myslíme, že už je napravený. Jak jste na to přišli? Podle váhy propadá peklu! Ale už uplynulo dost času na to, aby byl napraven. Peklo ho nevydá! Žádného hříšníka vám vydat nemůžeme! Ale my to takhle nenecháme! Musíme se poradit! Vyskyla, anděli! Pěkné! Pěkné! Zadrž! A vyslyš, Ortel! Podle pekla nemáte žádný nárok. I každé malé dítě ví, co peklo schvátí. Napovězte, děti andělů, už nikdy nenavrátí! Jediné, co můžu pro vás udělat, můžeme ho znovu převážet. Čerti, přivěďte toho nezbedu na naši váhu. To jsem zvědav. Jestli Kuba se napravil. Mámo! Čerti, nepuste ho! Do pekla, do pekla, do pekla, do pekla! Ah! Už je napravený! Už ho nechci nikdy vidět! Čerti, předejte ho andělovi! Čerti, i vy malí čertíci, pojďte za ženou velkou pekelnou svíci. Spoustu uhlí letos máme a těm některým zlobivcům je rádi dáme! Teď si užijete pravé peklo. A teď, když se ten pekelný čertovský smrad trošku rozplynul, tak bych prosil všechny děti, aby pěkně nahlas a zřetelně, aby to bylo slyšet u nebeské brány, ale i v pekle, opakovali po mně slib. Zkusíme? Mikuláši náš! My slibujem ti zas, že budem hodní svědomití své rodiče rádi míti. Nebudeme odmlouvat, když budeme mít za úkol něco udělat. Ve školce si budeme pěkně hrát. Ve škole učitelky poslouchat. Domácí úkoly řádně psát. Mobil minimálně užívat. A my, co u počítače rádi sedíme, a Facebook neustále sdílíme, o sobě v něm hodně povíme,
Proto si tu teď slíbíme, že ne vše na Facebook vyvěsíme. Pravda. Že svoje slova splníme. To ti tu, Mikuláši, slíbíme. No, myslím, že to bylo dost slyšet. Ale mohlo by to být ještě lepší. No, nevadí. Dobře si teď svá slova pamatujte. Protože jistě všichni z pohádek víme, že čerti si tento slib ohlídají. No jistě! A čerti nikdy, ale vůbec nikdy nespí. To si tyšte! A teď pro vás, milé děti, a to je vás tu jako smetí, malé překvapení máme. A do toho se teď zaposloucháme. A teď bych vás, děti, poprosil. Zkuste splnit úkol, co vám dám. Ukázněně stoupněte si do řad, jak říkám. Před každou řadou bude andílek stát a čerti mu budou pomáhat. Razítko čertíka každý z vás obdrží. Pak si pro malý dáreček pomalinku poběží. Zatřít se ale nesmíte, jinak z čerty pekle skončíte. A si pište! A teď pěkně pomalinku vydáme dětem dárky. Budou tři vydávací místa. Jedno u mě na hlavní pódiu, jedno u Kotelného žebříňáku a to další je tamhle prodejny Blanky. Hlavně bych vás poprosil, abyste se netlačili, protože na všechny děti se určitě dostane. Každé dítě dostane razítko, potom dostane malý dáreček od andílka. Po rozdání dárku dětem Mikuláš nasedl na bríčku a odjel zase někam k Svinošicím. Po jeho odjezdu však ještě jednou Lucifer nechal naplno a pro výstrahu nezbedníkům zařádit peklo, to kdyby se někdo proti němu stavěl a protestoval. Se uvidíme opět. Mikuláši, my tě bereme za slovo. Ahoj! A co my? Ale možná se Mikuláš ještě vrátí, takže pořádně ho. Že by ještě neodjel? Uděkujte mu, že přijel. Že by ještě jednou zavítal na parkoviště, než opravdu zmizí? Na nebesa? Mikuláši, ahoj! Ahoj, andílci! Už jede. Ahoj! Nashledanou Lipůvko, nashledanou děti! Ahoj Mikuláši a děkujeme! Ahoj! A za rok se uvidíme! Ale když jenom budete hodní, ty zlobivce, si odjde se Lucifer! Děti budete hodné, aby Mikuláš přijel? Ano? Tak Mikuláši budou, ahoj! Dobře si pamatujte, co jste slíbili. Znám vás každého jednoho, kdo jste tady. A znám dobře vaše říct, co jste Mikuláši slíbili, protože my si ty sliby zkontrolujeme. A za týden některý z vás opět navštívíme. Držte si ponožky, čepice, babičky, dědečky, protože my vám ještě pošleme ten správný pozdrav z Petra. A pamatujte si, že čert nikdy nespí. Takže ahoj a s některými z vás za pár dní opět
se uvidíme. Ahoj! Ahoj! A posíláme vám pozdrav a z dalekého pekla! To se opravdu Lucifrovi podařilo. Jsme rádi, že se vám s námi zde líbilo. Já se vás ještě zeptám, líbilo se vám tady? A přijdete příští rok? Mikuláš to slíbil, takže se asi uvidíte. Přeji šťastnou cestu domů. Buďte opatrní, je vás tady opravdu ještě hodně. A těšíme se s vámi na viděnou. Šťastnou cestu domů a na viděnou!